Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme natáčet Rally on. Čekat, já tady zasvětím. No, hotovo. Dobrý, to dá hlas. Počkat. Hotovo, už to dá asi. Já jsem to tady stáhnu, takže tady budu mít hodně uvádění. Ježiši. Už tady je ta Fiesta, nebo tady hnusnej Ford. Tady aspoň ten Peugeot, ten mi dělá. Volám, jo? Je, myslel mikrofon. Jo, dál. Ty vody, padá mikrofon. Jde. Ježišmarja. Co to je? Ještě se představoval jednu hru a já si musím držet ten mikrofon. Jako to těžký, no. Tak já se opravím mikrofon. Tak, už drží. Jo, dobrý. Když tak je to z rádia, takže jako já nemám pořádný mikrofon. Já nevím, co to je. Funzry čeština. To Korea, Chile, Čína, Kuba, Čech republic. A teď auto, jo, to je skvělé. Jaký auto bych si mohl, já už mám nápad. Modrý. Asi jo. No tak to je krásné auto. Jo, když tak jsem Čech, ne, Slovák, jo. A to asi víte. Tak. Dobré, a teď to jdu. Ježiš. To půjdu, já to tu. Ale tu. Vždycky zahráme jinou hru než tuhle, jo? Jestli se mi teda nebude moc líbit, když moc jich nejde. A nevím, jestli mám další hry. Ježiš. Počkej, tam je čas, aha. Ještě nemám nic porouchanýho, vidíte? Tady to mám. Krása. Drift. A finish. Je to dobrá hra, ale jenže jako je tady ten mikrofon a je to dobrá hra, no. Kde jsem? Já jsem tady.
To ne. Počkat. Tívo, už mi to jede sama. Jo. Jeď. Tak mám ještě jeden rally, teď jsou fakt dobrý, že hraju hodně dlouho telefonu. Ale asi je tam brám, protože tady to je fakt... No tak to ne. Jinou hru, jinou, tuhle nechci. To rally furt, tady je to rally. Jako já jsem rád, že hrajeme tohle hru, protože tam to bylo strašný. Jeden hráč. Tohle asi ne, protože nebo jo, koupím je, protože tady ty jsou prava zdarma. A já chci tady ty drapky, aby to moc neklouzalo. Kola. Ne, to jsou disky, já potřebuji. Taky disky, ježiš. To není ono. To rozhodně není. To jsou obrezky kol jako... Jo, skvělé. To tam nemám. Tak jo. Dobrý. Ne. Jít. Vám, že to teď půjde. Že vidíte, jak to hraju, protože to teda moc nejde. Teď mám ten držet. A já to nemůžu takhle držet. Ježiši. Trošku posunu, abych to mohla hodit. Ježiš. Je. 8. Evra prokle. OK. No, hotovo. Turbo. Jo. Doženu. Jedu. Jeď. Ne, už to už chvíli, ne, já jsem poslední. Ach jo. Co si jinýho zahrajem? Vyjde další díl, ale jako dneska tohle vyjde,
tak to vyjdou další díly. Takže čau. Těšte se na další díl, který bude za chvilku, jo? Čau.